Takže i hlava pozvala takový zajímavý kontroverzní hosty. Myslím, že je výborný nápad, protože je úkolem dokumentu nehladit po srsti, ale spíš proti srsti. A tak asi bych se zeptala obou hostů, jak se jim žije při hlazení proti srsti, jestli se někdy necítí trošku ve vnitřní emigraci a osamocení, a pokud ano, tak jak se s tím vyrovnávají.